O tento krásný pohár se hrálo v teplické sportovní hale superfinále futsalového okresního přeboru mezi Mizery Krupka a Loukou Košťany. O tom, jak dopadlo, se podívejte v našem sestřihu. Bitva o titul futsalového mistra okresu Teplice se po vzoru florbalové extraligy hrála na jeden jediný zápas. Favorizované Košťany proplouvaly soutěží bez porážky. Remizovat s nimi dokázalo pouze Cčko Baltic Flory. Mizerové skončili v základní části za Loukou na druhé příčce. V superfinále jim ale chyběl Karel Jelen, klíčová postava tohoto zajímavě poskládaného celku. Přesto před více než 100 fanoušků začali v teplické sportovní hale na Stínadlech lépe právě oni. Šance bratří Kodešů brankář Louky lapil a tak přišel ve 4. minutě trest v podobě vedoucího gólu Tomáše Gleknera. Z těžkého úhlu nachytal jinak výborného Michala Neumana na hruškách. Mizerové se snažili vyrovnat, šancí neměli málo, překonat Mareše ale nedokázali. Brankáři zkrátka v superfinále dominovali. V 17. minutě zvýšil na 2-0 opět Glekner, když dostal přesný míč za obranu Krupky. Louka tak šla do druhého poločasu s hodně nadějným dvoubrankovým náskokem. Také po obrátce se papírový outsider tlačil před košťanskou branku. Nejaktivnější byl Karel Kodeš. Jeho pokusy ale troskotaly na Marešovi jako Titanic na ledovci. Když ve 34. minutě upravil po dalším breaku na 3-0 ten večer střelecky mimořádně disponovaný Glekner, zdálo se být od držiteli mistrovského poháru rozhodnuto. Aktivní Karel Kodeš se ještě snažil s nepříznivým stavem něco dělat. Po vydařené individuální akci se dočkal ale až 2 minuty před koncem. Superfinále nabídlo divákům celou řadu pěkných akcí. Takhle například kouzlil před pokutovým územím Mizerů košťanský Denis Egert. V závěru pohledného zápasu si už Louka Košťany vítězství pohlídala. Vítězné oslavy tak mohly v jejím podání propuknout naplno. Zápas tedy skončil vítězstvím Louky Košťany v poměru 3-1. My jsme se zeptali hráče Louky Tomáše Gleknera na to, jak viděl zápas. Finálové utkání bylo v tvém znamení, dal si 3 góly, ale tak lehký to asi nebylo. To bylo lehký, určitě každý ví, že jim chyběl určitě asi nejlepší hráč, se nedostavil. Nehráli vůbec špatně kluci, měli jsme tam měli určitě šance, dobře nám zachytal hlavně golman v prvním poločase. A myslím, že jsme to odmakali dneska hodně dobře, po 2 předkůlkami. Ty tvoje góly, ty přišly vždycky v ten pravý čas, když už se zdálo, že soupeř vám dá tu kontaktní branku a bude zle. No tak já bych řekl, že to byla spíš taková náhoda, já už taky toho nějak neběhám, ale góly jsem nějaký dal, ale jsem za ně rád určitě. Tak z Baltic Foru, tak v téhle sérii, a je to práce celého týmu určitě. Pro oba týmy bylo těžké to, že vlastně jste měli fotbal, hodně hráčů. Tak bylo to osobně pro tebe, protože jsi asi před hodinou skončil, než se začalo hrát. Bylo se to v nohách, cítil si to? No tak já jsem si přiznal, já jsem dostal ve 30. minutě červenou kartu na velkém fotbale, takže asi to bylo znát, musím říct, že to vůbec nebylo, jako neměl si nic společného, že to... Nenechal jsi si dát? Určitě ne. Myslím, že hodně lidí to bude si to myslet, ale určitě to tak není. Říkal jsi, že Mizerové pro vás byli hodně těžkým soupeřem v superfinále. Byli tím nejtěžším soupeřem, který jste vůbec potkali v celé lize? Tak ono to je takový zvláštní. Baltic Flora na nás vystřídala docela dost hráčů. Ani sám nevím, jestli to byly nějaký Portugalci nebo takhle. Takže, ale jako Mizerové mají normální tým, se stejným složení hrajou pořád, takže řekl bych, že byli lepší jako Baltic Flora. Hodně lidí teďka bude zajímat to, jestli budete chtít jít o soutěž výš do krajského přeboru, tak můžeš divákům říct, jak to teda bude, co chcete. Já osobně jsem se tady toho vzdal, tady to vůbec nezáleží na mě, na vedení. My jsme tady dneska měli i našeho pana nejvyššího, pana Wolfa z Nordeka, tak určitě se poradíme s ním, vůbec nemám tušení ani. Jaká bude oslava, co všechno s tím pohárem budete dělat? Tak myslím, že bude docela dost velký, co máme naplánováno v Košťanech. No, že bude to velký určitě. Finále bylo zajímavý i tím, že bylo svědkem jednoho hodně férového okamžiku, když ještě nebylo úplně rozhodnuto, tak co to bylo? Jo, tak určitě to bylo za stavu 3-1, kdy rozhodčí ukazovali aut pro nás, mám takové tušení.
teda pro hosty, pro Mizery, ale jejich hráč, myslím, že to byl Kodeš, se přiznal, takže zase jako klobouk dolů předtím, že to bylo 2 minuty do konce, za stavu 3-1, klobouk dolů, že to takhle udělal. Byl to boj, ale jak jsi řekl, po všech stránkách to bylo férový utkání. Ano, tak to pozor, to bylo hodně férový. Mizerové letos z tohoto poháru pít nebudou. Utkání a celou sezónu nám zhodnotí z pohledu Mizerů Karel Kodeš. Prohraný finále s Loukou Košťany, jak moc bolí? No, určitě bolí, no. To se dá dělat. Byla Louka lepší, nebo se stalo něco, co nám zabránilo v tom vyhrát? No, Mám tím na mysli nějaký rozhodující moment. určitě nám chyběl Lily, jako. To určitě. No. A za druhý, 3 blbý góly jsme dostali proti Bejku zase a no, nemohli jsme se tam trefit. A ty góly vám dal stejný hráč, Tomáš Lekner, je to náhoda, nebo na to byl připravený a prostě jste si ho nepohlídali? No, to byl prostě rychlej protiútok, to asi nacvičit se nedá ani. Zmínil si absenci vašeho kapitána Jelena. Tak jak moc vám chyběl? Byl to i v celé sezóně klíčový hráč, který vás dovedl? Určitě, no, jako s Jelim si dokážeme vyhovět, jo. A chyběl dneska. Musíme taky říct, proč chyběl, je to proto, že měl fotbal. Velký fotbal, no. Celkově, kdyby si měl zhodnotit tu sezónu z pohledu Mizerů, druhý místo, je to zklamání, když teďka to bolí po tom zápase, ale... Tak určitě jako zklamaný nejsme, ale dneska určitě, ale jinak dobrá sezóna si myslím, no. Udělali jsme ostudu. Louka tady naznačovala, že nemá peníze na vyšší soutěž, takže se vám bude otvírat možnost jít do krajského přeboru využít. Nepůjdeme, no. Už jsme to jednou zkoušeli a taky jsme se nescházeli a to peníze chyběly. Takže za rok si to možná znovu rozdáte s Loukou ve finále? No doufám, jako. Rád bych.